Dobrý den, dneska si uděláme nejoblíbenější jídlo našich dětí. Vítám tady našeho hosta Petru. Ahoj. Zdravím diváky, ahoj. A já tě, Petro, poprosím, že každý si myslí, že velmi složitý kynutý těsto. A ono vlastně složitý není. Já jsem ti tady dal hladkou mouku a polohrubou mouku. Poprosím tě, nasyp tam cukr, já jsem to rovnou odvážil. Tak, dej ho tam. Dej tam vanilkový cukr. Tak, taky jsem. Je to tam, perfekt. Je to tam. Nadruj mi tam všechno to droždí, co máš takové jako... To tady na tu stranu radši, nebo? Dej to na ten cukr. Na ten cukr, ten cukr podpoří, pěkně to suflování. Tak, ještě dáme všecko. Tak. Já si tady zahřeju tuk. Dám tam do toho mléko. My tam chceme dát, aby nám to pěkně suflovalo, tak chceme dát tu tekutinu teplou tak, abys tam jako udržela prst. Když se ti to povede, tak nespálíš droždí. Žloudek dej, bílek dám do toho porcelánu. Špetku soli na žloudek. Nedávej, nikdy nezapomeň sůl a nedávej příliš. Na žloutek teda. Ano, tak, pěkně, neboj se, tak. A teď já sem takhle přidám a teď bude kvíz, že zamícháme cukr s tím droždím a s tou moukou jdeme jaký bláto. Vzpomínáš, jak jsme chodili na písek, ne? No jasně. Nebudeme míchat tu všechnu mouku, že by to těsto hustý, tak. Tadyhle ještě naženu ten, může být. Tak, ještě dej tomu ještě chvilku péče. A teď to tak necháš v klidu a ono si to bude chce jako žít svým životem a hezky se to uvolní. Mm-hmm. Mezitím si uděláme takový to vanilkový šodo, jak máme všichni vlastně rádi, se to ty buchty namáčíme. Použiješ klasický vanilkový puding a mléko. Mm-hmm. Mám tady smetanu. Tak. Dáme cukr. Tady mám vanilku. Už vybrano, ale pozor, když ji dáš příliš, tak je pak skoro až hořká, jo? Takže dám takhle trochu. Tak. A teď necháme ten cukr s tím mlékem a s tou smetanou hezky převařit. On se musí ten cukr celý povolit. Tady jsem si připravil 6 žloutků. Takže tohle povaříme. Povaříme, přivedeme k varu, ano, správně. Ty máš malou holčičku, ne 6letou. Ano, ano, právě. Ta miluje dukátový buchtičky před polovenou. Ta to miluje, ano. Takže doufám, že si u ní udělám oko. Tak, než to přijde k varu, než se to uvolní, doděláme si těsto. Ano. Tak míchej, pěkně to smícháme. Teď dohromady. Už můžu celý. Ano, celý, no, tak hurá. Já ti přidám. Tak to jsem čekala. Pojď, ale neboj. Tak, hezky, neboj se toho. Je takový říčí těsto. Paráda. Hele, já posypu trochu moukou. Je to vlastně jednoduchý, necháš to bejt. Polohrubá, hladká, jak chceš, necháš to bejt, už nemíchej, nech to bejt, nech to odpočinout. Dáš to pod hadr, dáš to někam na teplo, třeba na kamnát. A ono to bude pěkně samo kynout a kynout a za hodinu se k tomu vrátíš. Dobře. Peťo, naše vykynuté těsto jsme vyválili tady na našem plátu a teď tě poprosím, pomažu hezky olejem. Můžeš máslem, můžeš olejem, jen to ode mě pěkně tak. Jen to spíš tady z toho kraje ode mě, paráda. Tak, já to posypu s kořicí, to je takový jako for, že to těsto my jako uděláme s kořicový. Tak, tady máme náš patent, buď tak ho vymaš tu formu. Olejem. Je to silikonová žáruzdorná forma. Já to tady pěkně takhle zatočím, hele. Mezi tím jedním okem koukej na mě, druhým okem koukej tam, co děláš, aby nám to jako sedělo snažím pěkně. Snažím se dělat dvě věci najednou, proto jsem tady, protože to mi jde. Ano. A tohle to je ale přímo forma na buchtičky, že jo? Přesně tak. A samozřejmě, my jsme to dělali složitý, my jsme tu buchtičku jako plníme tou skořicí. A teď já ti ukážu jako názor, hele, ukrojím. A takhle posadím do toho, jo, pěkně, do té vymazané formy, ukrojím. Potřebuji dělat 54 teda. Kousíčku tam pěkně také dát. A celý, až to uděláme, naplníme, až budeš mi vymazáno, nebo kraje, ty budeš plnit. Tady mám smetanu s mlékem, převazenou s cukrem a dal jsem tam vanilku. Smíchám tady se žloutkama, cca jednu půlku naleju, víc ne. Vrátíme na oheň. Ten, kdo se to netroufne, použije dvojí hrnec, to znamená s vodou, ale my to uděláme takhle, podívej se, já to tam vrátím. A teď to budu zahřívat. Důležitá zpráva, zahříváme to na 80 stupňů Celsia, to znamená, nechceme chytit var, jinak nám z toho vzniknou samozřejmě míchaný vajíčka a to nechceme. Tak, já jsem akorát hotovej, hele, já to mám pěkně připravený. Tebe, Péťo, poprosím, až to dokrájíš, doplníš, pečeme to 200 stupňů v rozpálné troubě 10 minut. Dobře. Petro, doufám, že se dozvěděla, jak napduká ty buchtičky ze šodo. No určitě. A kdyby si chtěla víc informací o našich silikonových formách, najdeš to na stránkách teskomaschutí.cz. Já vám přeju dobrou chuť.